Dobré odpoledne, srdečně vás vítám na dalším bloku expertů, který pořádá kabinet informačních studií a knihovnictví naší filozofické fakulty. Vítám tady studenty našeho oboru a vítám také hosty, kteří přišli z jiných fakult, z jiných univerzit, potažmo z éteru. Dnešní blok bude určitě stejně zajímavý jako ty předchozí, ale myslím si, že by mohl být i zajímavější, protože tady mezi námi dovoluji si přivítat velmi vzácného hosta. Řekla bych asi, že člověka, jehož profesní příběh zrcadlí příběh vývoje českých médií od 90. let minulého století. A tím vzácným hostem je novinář Jindřich Šídlo. Vítám ho tady. Přednášku pan Šídlo si povede sám, bude si ji režírovat sám, tak mu předám slovo a doufám, že bude bohatá diskuse, protože témat, která hýbou českým mediálním děním, je určitě hodně a máte jedinečnou příležitost setkat se a diskutovat s člověkem, který se v tomto prostoru velmi živě pohybuje. Tak, dobrý den, Beno. Děkuji, že jste přišli. Vás teda hrozně moc, já jsem z toho až jako nesvůj. A děkuju za pozvání. Já věřím v heslo, že kdo má prezentaci, tak nevěří ve své schopnosti a nemám čas jí dělat. Tak já vám budu něco říkat, jestli dovolíte, a pak budu hrozně rád, když se na něco třeba budete ptát, nebo když se mu budete nesouhlasit, protože to se taky může stát. Já jsem se trochu vošil při tom, že moje životní nebo moje profesní dráha jako vodáží osud českých médií, protože kdyby to tak bylo, tak by to fakt bylo smutný. Protože, a o tom chci mluvit, protože tak, taky byla nazvaná ta přednáška, jako osud českých médií je stejně jako osud jako médií na celém světě jako velmi nejistý, nejasný. My žijeme, řekl bych, dneska v nejkritičtější, nejnejistější, ale možná taky zároveň jakoby nejzajímavější době mediální, z pohledu médií. Já jsem začal dělat v médiích už hrozně dávno. Já jsem se teďka, když jsem to tady někomu říkal, tak jsem se úplně vyděsil, jak je to dlouho. Já jsem před 25 lety přesně začal studovat Fakultu sociálních věd Univerzity Karlovy obor žurnalistika a od té doby všem rozmluvám, aby to dělali taky. A protože si myslím, že jestli chce někdo dělat novináře, tak se mu hodí všechno jiného, než vystudovat přímo žurnalistiku. Ale každopádně jsem tam skončil teď, že tam učím, tak jsem to zase přestal říkat a snažím se těm studentům říkat něco, co by možná pro ně bylo mohlo být užitečný. A v roce 1992, což je asi doba, kdy většina z vás ještě nebyla na světě, jsem začal pracovat v deníku, který se jmenoval Český deník, což byl takový jako mimořádně revolverový plátek, kde vesele spolupracovali 19-letý a 20-letý děti a vedli svatou válku za vítězství české pravice. A bylo to jako ohromný dobrodružství, protože celý ty média byly strašný dobrodružství na začátku 90. let. Protože, jak asi víte, tak tady po pádu komunismu jednak vzniklo strašně moc médií, nejrůznější kvality, nejrůznějšího zaměření a do nich bylo potřeba strašně moc novinářů. A oni tady žádní novináři nebyli skoro. Respektive jich bylo relativně málo, protože jednak jaksi ten trh byl omezený za komunismu a potom taky řada lidí celkem správně usoudila, že se během toho komunismu zdiskreditovali, takže to nemá cenu pokoušet dál. My jsme měli tu naprosto nezaslouženou výhodu, že jsme byli hrozně mladí a hrozně drzí na začátku těch 90. let, takže jsme opravdu přišli do těch médií ve věku 19-20 let a šli jsme dělat rozhovory s předsedou vlády. Jo, to, co se nám dneska už naštěstí nestane, tak to tenkrát bylo úplně běžný. Já si pamatuju, když mě bylo necelých 20, v létě 1992, a šel jsem dělat rozhovor s posledním federálním premiérem Janem Stráským. Přišel jsem tam ve špinavém bílém tričku a v kraťasech. Pak mi to došlo, že to je asi trochu blbý, jak jsem se mu omlouval, on byl velmi jako milej, říkal, že by taky nejradši jako měl tričko a kraťasy. A to byla taková jako doba, kdy tohle to bylo možný, jo? Kdy prostě ty úplně normální standardy práce, který platí všude, v každý profesi, tak té žurnalistice neplatilo vůbec nic. To všechno bylo možný, ještě v těch 90. letech divokých. Potom jsem 9 let pracoval v týdeníku Respekt, což mě, myslím, doživotně poznamenalo. Na druhou jednou řekl Václav Klaus, když jsem za ním přišel požádat o rozhovor, a to jsem pracoval už v Mladý frontě, tak jsem říkal, ne, já s Respektem nemluvím. Já jsem říkal, ne, já nejsem, to víte, já nejsem v Respektu, já jsem v Mladý frontě, dnes jsem se tak podíval, říkal, jednou Respekt, vždycky Respekt. Jo. Tak to je, do jistý míry to je pravda, myslím, že jsem tenhle ten vtip jako ocenil.
Tam jsem strávil dlouhých 9 let, jsem se naučil všechno, co jsem potřeboval, tak jsem se naučil v týdeníku Respekt. Pak jsem pracoval 4 roky v Mladý frontě Dnes, kde jsem zase pochopil, že publikum Respektu není celý publikum celého světa a že je taky úplně jiný publikum, který má jiné potřeby a jiný touhy a chce číst něco jiného než v Respektu. Pak jsem 3,5 roku řídil domácí zpravodajství Hospodářských novin, což bylo zase trochu jako jiný publikum. Pak jsem se rozhodl, že jak si se svým obličejem a se svou výslovností ukážu, že televize dokáže zaměstnat úplně každýho. A pracoval jsem rok a půl v České televizi, kde mi teda říkali, že mám tvář pro, někdo vtipnej mi řekl, že mám tvář pro rádio a výslovnost pro noviny. Jo. Tak nicméně mě tam nechali rok a půl řídit zpravodajství a dělat komentátora, čemu se nesměl říkat komentátor. A pak jsem se vrátil do Hospodářských novin na dalších 6 let, kde jsem chvíli psal a chvíli jsem tam řídil domácí zpravodajství a politiku a komentáře. A teď jsem 2 měsíce v rámci krize středního věku a velkého dobrodružství jsem se rozhodl, že zkusím ještě na starý kolena se naučit něco nového a začal jsem pracovat v čistě online zpravodajství Seznamu. Což je text dohromady s videem, je to na starý kolena jako opravdu nesmírně zajímavý. Což jsem musel vysvětlovat spoustě lidí, že to nedělám kvůli tomu, že si myslím, že Hospodářské noviny a ekonomie končí. Jo. Na druhou stranu je pravda, a je to tak, a já jsem z ekonomie odcházel jenom v dobrým a vždycky na to budu rád vzpomínat a tak. A nikdy neřeknu, jak to bylo opravdu. Ale je pravda, že v tom uvažování, a to neříkám kvůli sobě, ale kvůli situaci, jako se odráží jistá taková trochu nejistota, co vlastně jako my budeme dělat. A co, jako jaká je naše budoucnost, jak ty média budou vypadat, protože musím říct, že vy nám neděláte radost, vaše generace a mladší generace, protože vy nečtete noviny. Že jo, čte z vás někdo, takhle, zeptám se jinak, víte, jak vypadají papírové noviny? Viděli jste někdy. Čte někdo z vás jako papír? 2. Super, to jste mě překvapili, to je výborný. Jestli nekecáte, tak klobouk dolů. Jo. Nicméně, jak asi víte, tak jako před 20 lety byste se přihlásili asi všichni, a tohle vlastně mě překvapilo, že je vás ještě hrozně moc. A to souvisí jako s tou nejistotou, kterou my teďka prožíváme. Jo. My žijeme v době, která je jako strašně zajímavá v tom, že my jsme absolutně přišli o všechny jistoty, které jsme měli. My jsme v těch 90. letech si mohli dělat úplně, co jsme chtěli, neměli jsme za to moc peněz, moc jsme nevěděli, jak se to dělá, jenomže ty lidi to prostě četli úplně všechno. Takže to vlastně bylo docela lehký přežívání. Potom ty lidi začali mínčí, začali víc koukat na televizi Nova, což je v pořádku úplně, to já se tomu vůbec nevysmívám, to tak, jako má být, to tak všude na světě máte tu společnost rozveženou. Nicméně pořád by tady bylo strašně moc lidí, kteří vlastně relativně hrozně moc, protože když se podíváte na náklady prodaného tisku v Česku, tak budete jako překvapení. Jo, jako dneska už je to celosvětový bída, ale já jsem na to, když jsem před 11 lety byl na stáži v Timesech v Británii, tak oni tehdy prodávali necelých 700 tisíc kopií, jo, jako denníku denně. My tenkrát Mladý frontě jsme prodávali 300, jo, a ty země jsou dost nepojovnatelné i vzhledem jako k publiku globálnímu, který oni mají. Takže tady vlastně ty náklady byly jako ohromný. A český média měly jako obrovskou kliku jednu, jo. A to, že vlastně ty velký média, ty deníky názorotvorný vlastně poměrně rychle našli jako zahraniční vydavatele. Já si myslím, a jsem o tom hluboce přesvědčený, a jsem o tom, a budu to tvrdit do konce svých dnů, což doufám, že ještě bude nějakou dobu, že vstup německých vydavatelů do českých médií byla stejná klika a stejně prospěšná věc, jako byla privatizace Škody Mladá Boleslav Volkswagenem. Opravdu. Sem přišli Němci, kteří jako když budou hodně to přehánět, tak jako nás naučili jíst vidličkou a nožem. Jo? Oni přišli, zavedli tady normálně kulturu, kterou tady nikdo neznal, jako tohle inzerce, tohle je obsah, tady postavíme tiskárnu, takhle to bude vypadat, tady máte nové technologie. Jo? A dokázali ty média dlouhý léta, opravdu velmi dlouho, držet tak, že ty média byly opravdu nezávislí a vydělávali. Já se tady často možná budu jako dopouštět takových pro jako studenty mladý, idealistický, říkám s úctou k vám, lidi jako takových přízemních výroků, který se budou týkat peněz. Jo. Ale já vás ujišťuju, že dneska žurnalistika neřeší vůbec
nic jiného. No, média neziskují vůbec nic jiného, než jsou peníze. A všechny věci, které z toho vycházejí, jako je nezávislost těch médií, vzestup alternativních médií, vzestup médií, které lžou, vymýšlejí si, mají na tom postavený celý svůj jako business plán, to všechno souvisí prostě s penězma a technologiema. A my jsme tak někde před 10 lety v těch médiích prožívali opravdu zlatý věk, 10-11 let zpátky. Jednak jsme byli ještě jako relativně mladí, takže jsme měli dost sil. Na druhou stranu jsme nebyli úplně jako paka, jak v roce 1992, že jsme v těch médiích dělali dlouho a zažili jsme to, co myslím mimochodem jako má zažít každý novinář, jo? A to je třeba výměnu politických garnitur. Že si ty novináři uvědomějí, že oni jsou jakoby, sice nemají mít tu ambici jako dělat politiku za politiky, protože nikdo nevolí a nemají na to žádný jako mandát od nikoho, ale že jsou tady jako díl než ty politici většinou. A takže to, takový situace jsme byli a ty média furt vydělávali, jo. A tak v roce 2004-2005, já jsem tehdy pracoval v Mladý frontě Dnes a pamatuju si, že to bylo, tam jako nic nebylo nemožného. Tam prostě spadly věže, myslím tím 11. září, a my jsme za 3 dny letěli do toho New Yorku. Jo? Jako dneska by vám to neschválil jediný jako příčetný finanční ředitel. Stal se útok v Anglii na Londýn v roce 2005 a my jsme letěli druhý den do Leedsu, kde odkud přišli, nebo za týden, odkud přišli ty atentátníci, a jako nic nebyl problém. Jezdilo se na olympiády, bylo tam x fotografů, bylo tam spousta lidí a všechno to fungovalo. Přešel jsem do Hospodářských novin a ta Mafra tehdy, vydavatel Mladý fronty Dnes a Lidovek, jako vydělával 250 milionů ročně. 250 milionů. Přešel jsem do Hospodářek, do Ekonomie, a ty vydělávali 80 milionů nebo 90 ročně. Já to říkám, protože ty média byly prostě měly úplně jinou jistotu. Jo? Měly úplně jiný starosti než dneska. Co se stalo? Staly se dvě věci. Tři. Jo? Za prvé se nám tady rozšířil ten internet, že? Za druhý se rozšířily sociální sítě, které nás systematicky ničej, byť si to nemyslíme. A za třetí přišla ekonomická krize. Jo? A to teda hrozně hluboká. Jako ten náraz, který my jsme zažili mezi roky 2008 a 2009, je něco, co já už nechci zažít nikdy. Jo? Ty redakce najednou začaly být, najednou, jako, jak ve filmu Skřivánci na niti, tam mizeli lidi. Jo? Opravdu ze dne na den. Dneska, když si porovnáte situaci v redakcích, průměrných redakcích, tak já to nemám spočítaný jako do jednotek, ale jsem si naprosto jistý, že v nich pracuje zhruba polovina lidí než před 10-11 lety. Jestliže mělo kdysi reporterské oddělení Mladý fronty Dnes 23 lidí, tak jestli jich tam je dneska 11 tak, nebo 12, tak je to hodně. No, nevím, kolik jich je přesně, ale takhle zhruba to, respektive vím to třeba v Hospodářských novinách, byť tam se to blbě sčítá, protože teď už jsou to vlastně jako dvě redakce, nebo jako jedna redakce pro dvě až tři média s aktuálně. A tohle všechno vlastně jako vytváří jaký zvláštní prostředí té žurnalistiky, kdy jako se to dělá prostě blbě. Jo. A do toho vstoupila ještě jeden moment, který s tím velmi souvisí, a to je zase odchod těch Němců. Jo. My jsme dlouhý léta slýchávali, já to miluju zejména třeba od Jana Zahradila, od toho to neslyším vůbec nejradši, ale slyšel jsem to od spousty různých politiků z různých stran, že český média mají být český a nemají být německý, protože straně Němcům. Jo. Což já nevím, jaký měli německý vydavatelé z Düsseldorfu, jako v Česku velký plány na ovládnutí Čech, ale jako slyšel jsem to pravidelně, že to stanovovalo agendu evropskou a tak. No, myslím, že to je blbost, protože ty Němci se zajímali opravdu až na výjimky, které jsem zažil, kdy zasahovali do obsahu nepřípustně, tak se starali jenom o účetní uzávěrku toho podniku. No, tak dneska máme ty média český a zase někde není nikdo spokojený. Jo? Ty Němci prostě v jednoho dne se sebrali a všichni odešli. Jo? Nejdřív začal to Handelsblatt, ještě v létě 2008, který vydával Hospodářky, to je jako velmi seriózní, vážený německý deník hospodářský, ekonomický. Sebrali se, koupil to Zdeněk Bakala, pak byl chvilku klid, protože byla krize, všechno to začalo padat, byli vyhazovaní lidi, pak si to koupil Andrej Babiš, černý den české žurnalistiky. To opravdu si myslím úplně vážně a myslím to i kvůli těm lidem, kteří tam pracují. Pokračovalo to dál, odešel Ringier, koupili si to JNT, odešli Pasovští, koupila to Penta, takže my vlastně dneska jako ty média jsou skutečně v českých nebo slovenských rukou, ale ta situace není dobrá. A o to horší to je, a zase budu přízemní, že ty média přestaly vydělávat, většina z nich. Jo.
A vy můžete být jako novinář vůči svýmu vydavateli relativně sebevědomý, i když je to to nejtěžší, co se vám může stát. Proto říkám, že Andrej Babiš je černý září, nebo to byl černý červen české žurnalistiky, protože prostě o svým majiteli a vydavateli nikdy nemůžete psát dobře. A nikdy to nebudete dělat. Nikdy to není, neexistuje způsob, jak, já to znám jenom z případu Zdeňka Bakaly, který byl majitelem Hospodářských novin, od té doby moc nesmíme na Ostravsko, a tam jako to neexistuje cesta, jak to udělat dobře, protože buď to, jakoby jste moc pro něj, nebo příliš proti němu, a jako nikdo vám neuvěří, že i věta Zdeněk Bakala prodal doly, že v ní není nějaký spin. No a teď si vemte, že váš jako majitel je majitelem poloviny Česka, poloviny vlády a politické strany a chce být příští premiér. Jako neexistuje způsob, jak z toho vybruslit dobře. Neexistuje, podle mýho názoru. A vy můžete být vůči těm vydavatelům jako v jediný situaci. Můžete být sebevědomí, když jim neproděláváte peníze. Jakmile prostě si chodíte každý měsíc s tím, za tím člověkem, který vás vydává, takhle s nataženou rukou, tak jako nějaká velká doba na partizánskou válku ve jménu pravdy a lásky jako není. A to je prostě nebezpečí té české žurnalistiky. Pak je tady ještě samozřejmě jedna věc, a to je ta, a ta je úplně přízemní, ale řeší všichni na světě, každý, kdo má něco společného s médiama. Vy teda čtete ty papírové noviny, takže vy jste jako poslední držáci. Papírové noviny překvapivě vydělávají, ještě pořád. Když jsem byl v ekonomii před třeba měsícema, tak Hospodářské noviny byly nejziskovější součást, kromě obchodního rejstříku, což je taková pikantní záležitost z roku 90 asi, nejziskovější součást vydavatelství papírové hospodářky, protože se za to platí. Jo. Buď se sice ten náklad neustále klesá, ale furt z toho máte a papírovou reklamu ještě pořád prodáte. Na internetu tohle prostě není. A na celý svět řeší a nikdo nepřišel na to, jak dostat z lidí peníze na internetu. Nikdo to neví. Já jsem teďka, naštěstí nemám tenhle ten problém, protože Seznam funguje samovolně, tam prostě můžete napsat UA a přečte si to 100 000 lidí, což není absolutně naše zásluha nebo moje zásluha. Nicméně vlastně od třetího místa dál už neexistuje způsob, jak to zmonetizovat. Reklamy to nezaplatí a navíc, protože prostě ty reklamy jsou levný a zase tolik lidí to není. A navíc tato žurnalistika samozřejmě vede, má ještě jakoby další velký rizika. Vždycky říkám studentům třeba v Praze jako takový příklad vlastně, co to jako je ta žurnalistika dneska. Vzhledem k tomu, že my potřebujeme, nebo ty média potřebují aspoň jako nějaký zisky, nebo jak to říct, aspoň nějaký příjem, tak samozřejmě se jede na takzvaný klikačky. To jste určitě slyšeli, to je článek, na který si každý klikne. Mimochodem byli byste překvapený možná, na co si lidi klikají. Jako nám momentálně nejsledovanější videa jsou z Mosulu. Vůbec nechápu, jako Češi se rádi prvězně dívají na rozbouraný bajáky. Jako nemají, jako doteďka nebyl takový zájem o válku v Sýrii, mám dojem teda mediálně. Zdaleka nejsledovanější. Kdysi se říkalo, v Mladý frontě dnes, my jsme měli takový inovativní deník, v jehož čele stál Pavel Šafr, který ho tyhle ty věci zajímaly už před 15 lety, tak my jsme měli jako měření čtenosti a dočtenosti článku i podle titulku. Jo. A říkalo se, že jsou jako tři věci, které můžete, nebo čtyři věci, které když napíšete do titulku, tak si to přečte každý. A byla to prezident, rakovina, Karel Gott a Lucie Bílá. Libovolným pořadí. Jo. Jakmile to tam bylo, lidi to četli. Jo. A dokonce i dočítali. Na tom internetu je to úplně to samé, akorát, že ta potřeba, aby si ty lidi na to ještě klikli, vás jako vede k tomu, že to, jinak samozřejmě velký riziko je v rychlosti, já si ještě pamatuju, jak jsem měřila žurnalistická rychlost podle toho, co vyšlo v pondělí v týdnu a v Respektu, to už fakt není, teď se měří v minuty, jo, nebo vteřiny skoro. Kromě toho, že v těch redakcích pracuje prostě extrémně málo vlastně na ty poměry lidí, po níž je vyžadovaná obrovské množství práce v obrovském tempu, takže rostou jako tlak na chyby, kterých se prostě nevyhnete, a to od chyb faktických, od neověřování špatného překladu až po pravopisný, což je prostě trapný, jo? Což je hrozný a nám se to stává taky. Ale jakoby roste i tlak na jako zpovrchnění toho. A teď ona historka, kterou říkám vždycky svým studentům. Moje žena, novinářka, udělala, když pracovala faktuálně, spoustu skvělých textů. Citovali ji New York Times, CNN, Václav Klaus o ní řekl, že je antičlověk. Jo? Souduška antičlověk. A to člověk měl být pyšnej. Jo?
Její nejčtenější text, kromě teda textu o tom, že spadli hokejisti s letadlem tehdy o té tragédii, byl text, který měl titulek. Známe jméno Čecha na královské svatbě. Asi vás překvapí. Když se byla Katie Williama v Británii. Lidi klikali jak šílený, spadli počítadla, aby se vevnitř toho textu dočetli, že to je velvyslanec České republiky v Británii Michal Žantovský. A já si Michala Žantovského velmi vážím, ale skoro bych si vsadil, a myslím, že jako je to významná osobnost, jsem si teďka koupil do vlaku jeho knížku, mimochodem fakt pěkná knížka. Ale myslím, že kdybyste to napsali do titulku, že Česko zastoupí na královské svatbě Michal Žantovský, klikne se na to paní Žantovská, jo. A ještě pár lidí, jo. Tohle je jako vlastně podvod, jo. Tohle je jako, řeší se to všude na světě, to je jako chasing leaders, jako jak ty lidi vlastně jako k tomu přitáhnout a zároveň jim nekecat a zároveň, aby vám na to sakra klikali, jo. A prostě vytváří to samozřejmě, jako mistři světa v tomhle tom jsou samozřejmě parlamentní listy, jo. To je, nečtěte to dál, zhrozíte se. Jo. Lidi kliknou a samozřejmě pak, jako když to dočtete, tak se asi zhrozíte většinou. Jo. Ale funguje to. Jo. A tahle metoda, nebo tenhle ten, jak to říct, výrobní postup, jako vede prostě k tomu, že ta žurnalistika se stává, on to jako nikdy nebyla žádná hluboká literatura, jo. Ale nebo není to, žurnalistika je pop normální, to je jako popkultura, ale dobrá, když je dobrá. Tak se z toho stává takový jako povrchní střílení. Já jsem to poprvé teďka, já se tím sám živím, tak já to nekritizuju za každou cenu, jo. Ale teď jsem vlastně zažil na tom seznamu věci, které se dělají a které jsou z mýho pohledu férový, protože, abych to nějak nedělal, jo. Ale jako člověk vidí, jako jak se s tím dá pracovat, jo. Já jsem teda šokovaný, že věcem, který se za mýho mládí říkalo články nebo texty, tak teď jsou IDčka, jo. Takže když jsem poprvé slyšel, že uděláme reaktivní IDčko, tak jsem vůbec nevěděl, o co jde, kam něco embedujeme social, tak jsem vůbec nevěděl, jako která bě, než jsem jako zjistil, že tam budeme dávat tweety, což už pak už jsem doma. Jo. A reaktivní IDčko je text, který reaguje na nějaký předchozí text, ale podáte ho znova, zabalíte a podáte znova. A když člověk vidí, co jakoby jenom malý změny titulků vlastně dokážou s těma textama, v níž uvnitř nezměníte ani slovo, udělat, jak s nima dokážou zamávat, jak dokážou jako vlastně jako posunout zájem lidí o nějakou agendu, tak je člověk skoro se toho děsí. Jo. Mimochodem ještě kvůli tomu, že jako všechno rozhoduje, jako když přemýšlíte, o čem psát, jo, a co vlastně jako je to, co ty lidi zajímá to, co jim dáte. Jo. Já to teď poznávám znova, já jsem to trochu znal z ekonomie, který patřila stránka Centra, Centrum.cz, což je, já nevím, jestli někdo z vás má e-mail na Centru, možná, že se tady takový jako člověk objeví, ale spíš ne, že jo, vy budete všichni mít Gmaily a tak. Nicméně tam je furt ještě dost mailů. A co bylo na stránce Centrum, co se objevilo na homepage Centra, tak mělo dvojnásobnou až trojnásobnou čtenost, než cokoliv jiného. To, co se dnes objeví na homepage Seznamu, byť na 5 minut, tak vám udělá 90% návštěvnosti celého našeho slavního projektu Seznam zprávy. Jo. Jde jenom o to, co dáte těm lidem přednost. Lidi jsou, a mají na to úplný právo, jsou zlenivělí, nechtějí číst, chtějí se dívat na obrázky a videa a chtějí se bavit. Jo. Ubavit se k smrti. Překvapivě jsou pak momenty, kdy zase chtějí vážné věci, které musíte dát, ale tak to už nějak jako nudit lidi, to umíme docela dobře. Bohužel jako další riziko, který nás teprve čeká, a to jste vy, vaše generace, nebo generace mých dětí, já to vidím od svých dětí, je to, že ne, že lidi už ani nebudou chodit na ty stránky, lidi už nebudou chodit ani na ty homepage, na iDnes, na Novinky, tam to je naše, ale no, Seznam zprávy, to je lepší, na iHned, na Aktuálně, všechno dostáváte a budete dostávat, a myslím, že už jako z velké části dostáváte, já už to vidím na sobě a to jsem opravdu jako stará škola, dostáváte ze sociálních sítí. Většinu toho obsahu budete brát ze sociálních sítí. To, co vám doporučí Facebook, a nevím, jestli jste taky tak aktivní na Twitteru, ale a to, co vám dá Twitter. Tady jsou ještě další sociální sítě, mi vysvětlovali děti, ale k tomu jsem nedospěl úplně. Tak tyhle ty dvě sítě vlastně rozhodujou jako geniální nápad Marka Zuckerberga, jako o tom, co si bude ten svět myslet. Já si myslím, že to nevymyslel Mark Zuckerberg, jo, to mi přijde
Přijde mi to jako velmi sofistikovaný projekt tajných služeb. Kdybych byl konspirační teoretik, kde na sebe všichni všechno vykecají, tak kdybych byl konspirační teoretik, tak půjdu touhle cestou. Jsou pokusy a ta budoucnost je... Jo, a co chci říct tomu dál, že ta doba a tohleto ovzduší tady, mediální, celý ten biznis, jako vlastně úplně změnili ty novináře a změnili celou tu krajinu. Vy dneska můžete být, díky těm sociálním sítím a díky tomu webu, každý z vás může být jako hvězda. Za 15 minut na 15 minut napíšete dobrý blog a zblázní se vám Facebook. Já jsem zažil takovýhle případ v Mladý frontě dnes, kdy nějaká mladá maminka, která měla průměrnou čtenost asi 780 lidí, napsala blog o těch romských patrčatech a udalo to asi 90 000 čtenost. Na iDnesu, na blozích, to je na iDnes blogy jako opravdu hrozně moc, on je to jako hrozně moc obecně. Jo? Jako 90 tisícová čtenost je opravdu jako ohromující už. A od té doby zas nic. Tohle byl jeden blog, který se objevil. Jo? Tohle je samozřejmě věc, kdy ty tradiční média ztrácejí jako smysl, nebo prostě prohrávají války. Když je to u jednoho blogu, každý si dokáže něco zajímavého myslet. Mimochodem, často lidi, kteří nejsou profesionální žurnalisti, tak píšou lepší věci, než a my profesionální novináři pak sedíme a koukáme na ten Facebook a říkáme, proč má tady ten bouška, ten článek sdílený prostě 2,5 tisíckrát, když naše jako tady promyšlené dílo zaujalo 68 jako palců. Tak dopadá to na tu žurnalistiku nejenom jako v otázce sebevědomí těch novinářů, ale i třeba jako profesí. Jako, kam zmizeli fotografové? Jak je možný, že prostě Jan Šibík už nepracuje v Reflexu? Protože prostě už jako nejsou, jsou potřeba, jako lidi jako Jan Šibík budou vždycky potřeba samozřejmě, ale jako ta autenticita z místa a ta rychlost a mimochodem další, kdo nám dal hroznou ránu, jsou samozřejmě chytrý telefony, to nás prostě jako všechno jako žene proudem, o kterým vlastně vůbec nemáme tušení, kde skončí. Jeden pokus jsme všichni udělali, zatím neúspěšně. Pokusili jsme se obrátit na čtenáře, aby tuhle legraci naši, aby to živobytí sponzorovali nebo podělili se na tom, což je otázka placeného obsahu. Nefunguje to. Zatím to nefunguje. Já jsem byl před rokem se podívat v Timesech znova po 10 letech, jako na, jak se jim daří, a oni říkali, že se mají báječně a že jim funguje placený obsah. Tak to jsou možná jako jediný na světě, ještě Financial Times a New York Times možná, kdy oni udělali výborný předplatný a říkají, že vlastně Timesy, což jsou noviny z tradicí 130 let, 140 let víc, tak jsou poprvé ve své historii v zisku, protože prostě to jako nečte za stolik lidí, ale 115 000 elektronických předplatných, který posíláte jenom do tabletu, je prostě věc, která se na té ekonomice projeví. V Česku to nefunguje, protože Čechů je málo a jsme omezený trh globální, nebo nejsme globální trh, tak z globálního hlediska jsme úplně bezvýznamný trh. Zajímavé je, že na Slovensku to funguje o něco líp. Třeba na Slovensku funguje, můžou vedle sebe fungovat deník SME a deník N, v zásadě jenom díky tomu, že se někdo předplácí na webu. Myslím, že do budoucna se vám to nevyhne. Já vím, že vy jste generace, která mám jenom o něco mladší dcery, děti, a vždycky, když mi řeknou, že viděli nějaký film, který vstupuje do kin, tak já jako vyrostu a říkám, kde jste to viděli? Říkají, na Ulož to. Jo, to je takový, že jako, že zprávy se narodily v Čadce. Jo, prostě to tak jako není. To někdo musel vyrobit, teď se mi to snažím vysvětlovat, že jejich otec se taky živí obsahem a že s nima do toho kina, že jim na to kino dám, jo, ale ať si to proboha nestahujou, protože tím zabíjejí jako celý jedno odvětví. A tak už mi ani neříkají, co to stáhli, jo, ale to je výsledek. A nicméně tohle je budoucnost a velmi nejistá budoucnost té celé žurnalistiky. Kromě toho, že to má samozřejmě při využití jako všeobecné otrávenosti světa, se stavem světa, se stavem politiky, tak že se objevilo obrovské množství že jakoby alternativních zdrojů, o kterých vůbec nevíte, kdo za nima stojí. Já mám na Facebooku poměrně dost přátel, a jsem fast jako z různých sociálních, politických názorů, různých skupin, což je zajímavý, hrozně pro mě. A jako fascinovaně občas koukám, co jsou i lidi schopní jako sdílet. Jo. Tam stačí, prostě takhle se přijímají ty média. Máte titulek, který jako nějak v zásadě ladí s tím, co si myslíte o světě vy. A prd už to tam je. Úplně pomíním, že hejtman místního kraje, odcházející, sdílí Aeronet. Jo. To už se mi zdá, jako, že byla sranda. Jo. Ale
ale i lidi, který já považuji za vzdělaný, rozumný, tak dokážou prostě sdílet a pošířit po tom světě jako naprostý pitomosti, který jako nemají žádný základ a který prostě za tři dny jako jsou, je po nich, jo, ale v tom prostoru se prostě pohybují. Já vidím jako jediný recept, který doufám, že se jako snad nějak začíná hejbat. Já si myslím, že by normálně měla být povinná mediální výchova na základních a středních školách. Tam nemají dětem říkat, co mají číst a co si mají myslet. A mají tam dětem jenom vysvětlit některé základní věci, jako co je co. Jo, jakože něco má nějakou tradici, něco má nějaký, špatnou teda, ale aspoň nějakou tradici, nějaký novináře, nějaký vydavatele, majitele. A něco je, že vůbec nevíte, jako kdo to je, co zatím je, proč se to tady najednou objevilo a tak podobně. Jo, jak se vlastně pozná zpráva a tak. Za nás to bylo jednodušší, protože těch zpráv nebylo moc. Teď těch zpráv je prostě tolik, že si myslím, že to přehlcení je jako nezvladatelný a že to může mít jako pro celou jako demokracii, kdybych chtěl mluvit takhle jako vznešeně, jako fatální důsledky nebo velmi špatný důsledky. Takže český média, stejně jako celý svět médií, prostě hledá cestu jako z zdánlivě bezstarostního období zlaté éry, která skončila ze dne na den šíleným rambajzem. Nejsem si teda vůbec jistý, jestli vůbec někdy z toho vyjde. Jistý je, že vliv a sílu, včetně finanční, jako měli, už jí mít nikdy nebudou. Jako obecně vliv médií se na jednu stranu hrozně přeceňuje. Hrozně přeceňuje. Na druhou stranu my jsme teď vidíme ve smyslu, že média vám nevyhrajou úplně jako za každou cenu volby. Nemusíme chodit ani do případu českých prezidentských voleb, kdy celý český média snad s výjimkou, jako řekněme, Reflexu a nevím koho, stály na straně Schwarzenberga a suverénně to vyhrál Zeman. Tohle je v Americe úplně běžný. Všechny americké média, skoro všechny, tradičně stávají na straně demokratů. Letos stojí všechny. Já jsem nezažil, nepamatuju, že by ještě už nějaký médium jako endorsovalo Donalda Trumpa. Jo? Jako kromě možná v Texasu něco. A myslím, že ani v Texasu. Jo? Ale ty výsledky jsou jako velmi nejistý. Jo? Na druhou stranu vidíme, a to si myslím, že vidíme na případu těch novin Andreje Babiše, že dokážete udělat jako prostředí, který je jako v podstatě tu demokracii ohrožuje. Já mám v médiích Andreje Babiše řadu přátel, který mám rád, vážím si jich a vůbec nechci mistrovat za to, kde dělají, protože vím, že život je složitý a máte rodiny nebo i prostě z těch novincích chcete odjít a není zrovna kam. To prostě já všechno beru. Jo. Na druhou stranu je tady zjevný, že z kontroly moci vypad prostě takhle jeden jako strašně vážný nebo důležitý díl. Mladá fronta dnes speciálně byla známá tím, že byla schopná ve spolupráci nebo respektive začít něco, co jako je velký, co dokáže opravdu velký věci ovlivnit anebo i zničit. Což jako zaplať pámu teď nedělají, protože to jako kdyby se ještě tohle usmysleli, tak by to bylo ještě něco horší. Ale jako Mladá fronta dnes, kdyby nepatřila tomu, komu patří, tak zcela nepochybně má velký investigativní texty na téma majetek Andreje Babiše. Ty by měli ptačí hnízdo prolezlý ze zhora ze spoda, našli by úplně každýho, kdo s tím měl co společného, vyšly by o tom tři přílohy, mnoha stránkový, dali by to nejlepší lidi, kteří by tam byli svýho času a něco by se pohnulo. Dneska tam jako nic nevidíte, tam nic takového není. Lidové noviny jsou ještě zvláštní případ, protože kvůli osobním vazbám šéfredaktora na Andreje Babiše jako osobnímu přátelství. A tohle to tam vlastně jako dneska není. Jo. Já na druhou stranu nechci poslouchat Michala Haška, který mi říká o tom, jako zničila Mladá fronta dnes, jo, s mluvčí Proutníkovou. Jo, to jako problém je, že když máte mluvčí Proutníkovou, no tak to na vás asi někdo vytáhne, že? Jako když něco takového vůbec jako existuje. Když se říká politikům, když nechcete, abychom o tom psali, tak to nedělejte. Jo, to je jediná rada. Ale tohle jako v těch médiích je samozřejmě něco, co ty český média jakoby poznamenává a co bude mít podle mýho názoru ještě další vývoj. A to protože, jak víte, tak teď začíná série voleb na 10 let a na jedny volby se tam jako zapomíná. A to jsou volby ředitele České televize. Volba ředitele České televize se bude odehrávat za rok v září. Nebo má být vybráno.
A to vám řeknu, že bude jako masakr motorovou pilou. Jo? Protože spojit volby do sněmovny, prezidentské volby a k tomu ředitele České televize, to bude, myslím, po Praze dost fofr u těch lidí, kteří to mají zařizovat. Pokud se povede ta Česká televize úplně už jako zbezvýznamnit, tak tady vlastně jako jedna velká část toho nebo jako úplně sklidnit, že bude dělat jenom jako že bude dělat jenom prostě oficiozity a vysílat tiskové konference, což si naprostá většina těch politiků úplně jedno odkud představuje, že takhle má fungovat. Jo, takhle má fungovat Česká televize podle nich, ať už je to ODS nebo sociální demokracie nebo ANO. Tak to prostě bude zlý, no. Nevím, jestli to tak skončí a doufám, že ne. Ale nevsadil bych na to teda. Jo, opravdu ne. Tak to je zhruba svět českých médií v kostce v roce 2016. Snad jsem vám řekl nějak srozumitelně, s čím se potácíme, z čeho máme obavy. Ta naděje je snad jenom v tom, že lidi nečtou míň a lidi nechtějí míň jako mít zpráv a informací. Jako to tak prostě není. Lidi čtou stále stejně, jen je zajímají se o zprávy, jen je prostě jen jsou přehlcený a asi bude nějakou dobu trvat, než si jako znova najdou nějakou sklidněnou cestu k přijímání těch informací, nebo jak to říct. Takže, jestli se někdo z vás rozhodl, že bude dělat žurnalistiku, gratuluju. Zkuste si to ještě rozmyslet. Existuje spousta hezčích prací možná, klidnějších a jistějších. Mimochodem mě fascinuje, teda já nevím, jak je to tady u vás, ale já mám pocit, že když se bavím se svýma studentama v Praze, tak většina z nich jde studovat žurnalistiku proto, aby mohla jít dělat PR. A to doufám, že tady takhle není, protože mi to přijde jako jednak úplně zrada v oboru, i když nic proti PR, jo, ale a za druhý mi to přijde jako skoro perverzní studování v týlu nepřítele, jo, ale tak proč ne? Tak já přestanu mluvit, protože mluvím asi hrozně dlouho a jestli vás něco zajímá, já vám na to můžu aspoň částečně upřímně odpovědět, tak budu jenom rád. Díky. Nosit mikrofon. Já bych byl schopný pronést jako dlouhou nenávistnou přednášku vůči PR, jo. Podle mě to je prodávání pečeného vzduchu. Fakt. Jo, jako většina toho je prodávání pečeného vzduchu, i když třeba politický PR mě vlastně jako docela baví. Já nevím. Asi ta žurnalistika je dobrá, že znáte myšlení. Ono hlavně většina PRistů, který aspoň já znám, jsou většinou bývalí novináři, protože musíte znát systém těch redakcí, musíte znát jako mentalitu těch lidí a musíte znát ty lidi, abyste to dělali dobře. Jako PR není posílání tiskových zpráv, byť si to polovina PR agentů v této zemi myslí. To jsou taky většinou ty, kteří nejsou moc úspěšní. Ale taky velká část PRistů, který znám, dokáže jako fantasticky opravdu jako vydělávat na tom, že jejich klienti nemají nejmenší ponětí o tom, co jsou média. A mám pocit, že to je jako přesně, ale i jako případ českých politiků, který, já musím říct, já neopovrhuju politikama. Jo? Já nemyslím si, že politika je svinstvo, já mám v zásadě politiku rád, jo, pardon, ale opravdu, za ty roky. Já mám rád volební kampaně, mám rád volby, chodíme rád do sněmovny někdy. Jo? Rád se s těma politikama vidím, bavím a tak, takže, ale mám pocit, že jestli něčím český politici trpějí, že absolutně nerozumějí médiím. A že kolem sebe mají lidi, kteří jim to nejsou schopní vysvětlit. Takže žijou jako v neuvěřitelné představě, podporovaný jejich vlastníma PR-istama, jak se na ty média musí, co jakoby ty média chtějí, zamýšlej. A jsou překvapení z toho, že já můžu po těch 25 letech říct, že jestli média český něco jsou, tak je to organizovaný chaos. Jenom jako velmi, řekl bych, povrchně udržovaný v nějakém směru, ale jinak je to opravdu jako jeden velký chaos. Až tohleto ty politici pochopí opravdu naplno, bude to s náma ještě horší.
No, protože samozřejmě pak jako se můžete i přizpůsobit tím, jak vůči těm médiím fungujete, jak je zahlcujete informacema a tak dál a tak dál. Tak já zkuste najít nějakou jinou práci než PR, jestli chcete. Ne, takhle, ale Motejlek má jednu velkou výhodu. Motejlek tam prodává důležitý ekonomický informace, jako v době. Jo, jako Mirek Motejlek nabízí exkluzivní ekonomický informace, byť teda teďka se mu to trošku prodražilo, jo, s těma akciema. Ale já jsem o tohle neuvažoval, protože jednak nemám odvahu na to, byť mi to někdo nabízel, že by mi to jako, že by mě jako vzal nějak pod křídla, ale jednak i si myslím, že prostě tady lidi nejsou, my jsme to fakt vyzkoušeli v těch hospodářkách, jako nejsou připravený platit. Jako nejsou připravený platit relevantní částky. Jako samozřejmě pak je taky věc, jakoby, jaký uděláte prostředí, aby to mohli vůbec platit a tak, ale já jsem se teďka uchýlil pod křídla velké úspěšné korporace a tam hodlám to nabízet dál zadarmo. Tak víte, kolik beru, čeče. Já bych potřeboval si dost před... Ne, to všichni bychom potřeboval, jako, ale jako ono najít tady jako jednoho předplatitele je složitý. Jako lidi, kteří vám budou platit pravidelně, ještě aby to obnovovali, pravidelně na webu, nevím. Jako, možná, že to je věc, jako spousta z vás, nebo rodičů, nebo kamarádů si určitě platí kabelovou televizi, že jo? Já se taky platím. Mně přijde úplně normální dneska, jenom jsem steklý, že to je s čím dál složitý, jako platit za to, že koukám na fotbal. Jo, jako když se chci dívat na anglickou ligu, tak je, koukám na Arsenal rád, tak prostě já už tady běhám takhle 6 let a měním operátory podle toho, kdo má zrovna anglickou ligu. Jo. Ale přijde mi to prostě správný. Jo. Jako představit Čechů, že mají být všechny fotbaly a ligy mistrů zadarmo v televizi, prostě nefungují a nikdy už tak nebudou. A takhle to by to možná časem mohlo být i s těma médiama. Proč si lidi předplácejí HBO? Jo. Na druhou stranu, dokud tady bude jeden server zadarmo zpravodajský, tak ty ostatní k tomu v podstatě nemůžou moc přistoupit. A opravdu ty největší servery nemají potřebu to monetizovat jakoby penězma. Teda monetizovat, jako spoplatňovat v obsah. Tak. A já na to sám nemám odvahu. Ale oni to dělají, oni to dělají. Oni to dělají všichni ostatní, někteří až jako hystericky bych řekl. Jako reakce na Andreje Babiše mediální hysterická je to, co Andrej Babiš potřebuje. Protože on bude hrál říkat, já jsem proti všem. Jo. Ta taktika je fantastická. Jo. Jako, já tomu nerozumím, ale musím říct, jako, že klobouk dolů, jak mu vychází v tom, že on po 25 letech jako účasti na celém tom systému, který z něj udělal druhého nejbohatšího Čecha, tvrdí, že je proti tomu systému. Jo. To je klobouk dolů. Z hlediska PR skvělý. Jo, fakt skvělý. Problém je, že ta síla těch médií kontrolovaných přímo či nepřímo Andrejem Babišem je taková, že to jako omezuje trochu tu kontrolu. Jo, jako ono, i když se podíváte na tu českou televizi, tak jako podívejte se na Události. Jako v české televizi nespochybnitelný Marek Wollner a ty jeho reportéři, jako to se můžete vždycky spolehnout, že každý týden na vás hodí ten kýbl deprese, jo, jako co se kde ukradlo. A jako tak Události nejsou úplně investigativní pořad, že jo. Jako to je takový, a je otázka, odkud, tam já když jsem pracoval v české televizi, tak existovala teorie, že Události zaniknou. Já si myslím, že by to bývalo bylo i dobře, ale že to lidi budou brát jenom z toho z ČT24. Ukazuje se, že ale ono to furt funguje a že Češi, stejně jako lidi všude ve světě, mají něco jako je news time, jakože jsou chvíle, kdy prostě, jako my vlastně od těch čtenářů víme úplně všechno. Jo? My o vás víme úplně všechno. Kdy to čtete, co tam čtete, v jakých denních hodinách chcete, jaký obsah, většinou kolik vám je, jaký máte záliby, jako jenom z toho, když nám budete hodinu na vás budeme koukat, tak o vás budeme vědět všechno. Jo? Ale abych se vrátil k tomu, co jste říkala, prostě tam jakoby ta jedna síla tam, jedna jakoby významná tržní síla tam chybí.
Ta Mladá fronta byla prostě tou svou zabejčeností. Mně to někdy bylo nesympatický až, ale musím říct, že to dělali dobře, že to, tom, že to dělali profesionálně, uměli jako ty věci dotáhnout. Jo. Tady a navíc jako pak je ještě jedna věc, která souvisí s naturelem voličů Andreje Babiše, který já neznám, musím říct. Tak já myslím, že vůbec neznají lidi voliči Andreje Babiše. Moc nevědí, kdo to je. Já jsem třeba byl na nějaký debatě, kde tvrdil Bohumil Pečinka, že se vlastně vyměnili ty voliči za 3 roky. Že jsou úplně jiní, než to by voliči, kteří byli před 3 lety. Tak oni vlastně na to nereagují. Je to podobné jako voliči Donalda Trumpa a Miloše Zemana. Jo? Čím větší skandál má ten politik za sebou, o to víc jako bude mít v příštím průzkumu preferencí. Takhle to funguje jak Zemanovi, tak Trumpovi, tak vlastně i tomu možná tomu Babišovi, kterýho to Čapí hnízdo, který se řešilo denně, 2 týdny, nebo jak dlouho, na jaře. Tak dneska mimochodem na Twitter dávala kolegyně, šla za Babišem se zeptat na nějakou věc, která je úplně jako neutrální, něco s rozpočtem. A dostali se na činčilu, teď vůbec nevím, jak to tam to tak jako bývá, tyhle ty mimoběžní konverzace politiků s novinářema. A ten Babiš říkal, já mám radši zvířata než lidi, to on říká furt. A víte, co to je ptačí hnízdo? A začal se tak jako chechtat, jakože má na ptačím hnízdě zvířata. Tak jsem říkal, ten člověk si z nás už dělá legraci. Jakože cítí, že to vlastně vůbec není nic, co by ho ohrožovalo. Jo? Takže ostatní to můžou dělat, ale Mladá fronta, Lidovky, Impuls, nezapomeňte na i Dnes, jako velmi silný, že jo, portál, jako tak tato síla tam chybí. Prostě normálně chybí. Je, to, co my děláme, my určitě, to je jako jasný. Ta. Jsou, takhle, já jsem možná já vám rozumím, to možná v té mý řeči defetistický únavě jako zaniklo to, že ta část druhá zdení, že to je vlastně jako doba velkých dobrodružství, který vám otevírají. Jo, jako vzniklo toho mnohem víc hlídací pes, že jo, vzniklo, to DVTV je jako jedinečná věc, jo, protože Martin Veselovský je jedinečný, naprosto, jo. Vzniklo Neovlivnit taky, že jo, vlastně s těmi spolupracujeme, máte, ten reportér je strašně zajímavý, dělají to podle mýho názoru velmi dobře, jo, je to fakt zajímavý. Echo je, já tomu říkám Taliban, jo, protože na mě to je ideologicky trochu moc jako napravo, ale byť se Ondřeje Štindla čtu hrozně rád, ale všichni tam hledají jako ty modely. Jo? Jako vzniklo to hrozně moc na těch servech, vzniká jako to, že vzniknul Newsweek, že? Kdyby člověk chtěl, i když to asi není úplně ještě tak úspěšný, tak jak si mysleli, že to už tuhle tu chvíli bude. Takže jako stále je co dělat, jo? Aby člověk nemusel do PR, ale jako ta nejistota je prostě mnohem větší. Jo? Tohle všechno jsou spíš jako pokusy a naděje, než jako jistota, tak zase člověk nemá jistotu asi v ničem. No. Máte pravdu, byl jsem příliš defetistický, ještě pořád tady je naděje, jak zpíval tady místní beněnský básník. On ho necenzuroval. Já vám to vysvětlím, no. Já už jsem pryč dlouho, tak můžu. Já jsem neodešel kvůli rozhovoru s Jančurou. Ale ten rozhovor s Jančurou, nevím, jestli znáte ten příběh, prostě objevil se rozhovor s Jančurou, který se v zápětí byl stažený z toho webu. Což je základní žurnalistický pravidlo, je, že nesmíte nic stahovat z webu. Protože to tam jednou provždy už je. A jakmile si to někdo všimne. Ale to může být i jako technická věc. Nám se to stalo včera, já jsem blbě opublikoval článek o den dřív. Jo. A nejsem úplně jako v tomhle tom ještě jaksi schopnej. Takže já jsem opublikoval text, ale já jsem jel podle IDček a no, prostě chyba se stala a objevil se text dřív, než měl. My jsme ho stáhli a už jenom za tu chvilku, co tam byl, se objevily obrovské množství jako reakcí, co jste to stáhli? Aha, takže se bojíte, jo? Takže vy jste stejný jako... Ten text vyšel normálně večer tak, jak měl, jo? Vyšel o 12 hodin dřív, než měl. No nicméně ten Jančura. Byla prostě strašná chyba, kterýho se dopustilo to vydavatelství. My jsme se ocitli v situaci, kdy jsme měli, říká tomu právník Tomáš Sokol, ústa plná sazí, jo? Víte, že jste do toho neměli kousat, ale dost blbě se to vyplivne teď, jo? A tohle byla situace, kdy už to bylo stažený. Ten Jančura tam jako říkal blbiny, upřímně, ale jako kdyby to tam zůstalo, tak to udělalo daleko méně škody. No.
Na druhou stranu, my jsme se prostě k tomu nějak postavili, my jsme šli za tím Vladimírem Piskáčkem, za tím ředitelem a řekli jsme, Vladimíre, a mimochodem hlavně se postavili za to ty obyčejní, jako ty řadoví redaktoři. Ty jako, to byl motor. Jo, my v tom vedení jsme říkali, to je blbost, to bychom neměli, ale jako překvapilo nás, jak jako v žurnalistice moc petice nevznikají v redakcích. Já jsem zažil asi 3 za celý svůj život, tak tady jedna vznikla. Samozřejmě okamžitě unikla někam do neovlivní, ale tak to se tak s peticema, s vnitřníma mailama v novinách stává. A ten Vladimír to šel vysvětlit té redakci a vrátil to tam. Jo, vrátil to tam. Jako nemůžete už jako vlastně, neexistuje dobrý způsob, jak se z toho dostat. Kdyby to býval, jako takhle, celá ta chyba byla v něčem jiném, že ten rozhovor byl špatně zeditovaný a byl špatně vedený, jo, to bylo něco jiného, ale jako nebylo to kvůli tomu, že by se, jako, já jsem rozhodně nevešel kvůli tomuhle příběhu s tím Jančou, ale byl naprosto nešťastný a ukazuje to jako taky jako meze té online žurnalistiky. No, protože šéfredaktor tohle neviděl. To mimochodem, jako takhle se nám do těch médií může dostat ledacos, jo? To je prostě ta rychlost. Tenkrát Jančura, byla akce, že Jančura oblepil ty autobusy těma číslama, což podle mýho názoru bylo pro mě nepřijatelné. Tady já jsem myslel, že lidi mají bojkotovat Jančuru, ať jezdí do Ostravy českýma drahama, nebo s Leo Expressem. Tak ten rozhovor vzniknul rychle a měl tam být. Jako to, že občas i editor je jenom člověk. A ona tak v tomhle v té žurnalistice není ta kontrola už taková. Když jsme dělali noviny, ještě před 3 měsícema papírový, tak tam prostě to bylo tak, že autor napsal článek po dohodě se šéfem, dostal to editor to zeditoval a pak ten článek, ještě pak ty stránky šly takzvaně na razítko. Vždycky jeden z členů vedení měl razítko a ten razítkoval, že ta stránka může jít pryč. Tenhle to razítko v uvozovkách vám v té online žurnalistice vlastně vypadává. Jo, takže se to tam objevilo vlastně přes jednoho editora, který to prostě nedohlídnul a neřekl tomu autorovi, hele, zavolej tomu Jančerovi ještě jednou a zeptej se ho, jestli tuhle tu odpověď myslí vážně, případně jaký má důkazy k tomu. Protože tam je důležitý vědět jednu věc, jako která je hrozně důležitá. Za to, co u vás řekne Jančura nebo kdokoliv jiný, nesete odpovědnost jako vydavatel vy. Jo, jako vydavatel toho, Jančura pak taky, toho může žalovat taky, ale i vy jako vydavatel. V tomhle případě Ekonomia odpovídá za svůj obsah. Je to blbý, ale je to tak. Takže jako, no, tak nepovedlo se to. Vůbec. No, vždycky. No, nejlepší tlak na ověřování informací je hrozba, je jako setkání s advokátem protistrany, jo. Ale jako vždycky ty média chtějí mít jako vlastní zprávy. Teď je chtějí mít ještě k tomu rychle, strašně rychle. Jo, vlastně ty média dneska jedou na modelu. Máme tam, což je nejžádanější model v českých médiích, je takzvaný model 20-20-20. Jo, to je člověk, který mu je 20 let, je ochotný pracovat za 20 tisíc 20 hodin denně. Jo. Tak takových jako jsou plný redakce. A jako ty jedou takový ten denní provoz, opravdu ten jako onlineový fofr. Jo? To, myslím, že to je v zásadě i dobře, že prostě mladí lidi dneska začínají takhle od začátku, že už jako se neděje to, že my jsme chodili za tím premiérem. To bylo jako absurdní. Že? Tak tohle je no a k tomu je jakoby velký tlak na vlastní věci. Jo? Vlastní věci, které jsou vlastně, samozřejmě jako dneska získávání vlastních věcí je už, jako je to trochu jiná situace než před 15 lety, kdy Mladá fronta měla investigativní nebo před 10 investigativní oddělení o 4 lidech, který měli čas na to, aby to opravdu dobře ověřili. Jo? Dneska s některýma věcma si myslím, že se chodí dřív, než je potřeba, než jsou, jo. Na druhou stranu, jako ani ty novináři nejsou úplně nezodpovědní pitomci, který by schodili za každou cenu z informací ven, pokud ji nemají ověřenou, protože ta hrozba, že se za to budete omlouvat a že prohrajete soudy, je tady furt jako velká. Jo? Je to jako ten fofr, ten tlak na rychlost a tak je velký, čím dál větší, ale jako pokud fungují úplně základní mechanismy v těch redakcích, jo? Což jako vzhledem tomu, že už jako ty novináři mají nějaké zkušenosti, tak fungují, tak by to jako nemělo mít úplně fatální následky. Jo? Jako samozřejmě, že jako snaha ty média ovlivnit, naspinovat, jako používat je pořád. Jo? Jako já to vidím, jo? Protože ty lidi, kteří se tím živějí, znám,
jak to dělají a jak se snaží. Je to lehčí než kdysi, jo, ale jako ne, vlastně nechci, abychom se tím jako my jako novináři litovali. Jo, prostě existuje pořád spousta dobrých způsobů, jak se tomu vyhnout. Jo. Stačí tu práci dělat úplně normálně, tak jak se má, a je to v pohodě. To nemá vůbec žádný čtenáře. Ne, ne. Ne, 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 ne. Ne, to je úplně bezvýznamný. Parlamentní listy jsou jiná věc, jo, a to je zajímavější. To, jako ten model, který je strašně zajímavý v tom, že jako, já si to otevřu a začínám být neurotický, jo, samozřejmě, protože to začne jako hnus, špína, smrad, řekl nám senátor, jo. Havel byl opilec, řekl nám další senátor. Sobotko, teď se budeš divit, promlouvá k Foldina, jo. Prezidentův, je to něco, co, jako, co je vlastně, souvisí to vlastně, parlamentní listy jsou jako takový věci veřejný, nebo jak to říct, jako médií, jo. Je to naprosto nedůvěryhodný pro mě. Na druhou stranu to má svůj, jako svůj právo na existenci a rozhodnou o tom jenom čtenáři, jestli to někdo bude číst. Já teda musím říct, že mám takový guilty pleasure jedno. Já si v sobotu vždycky těším na Petra Žantovského. Toho já si čtu, protože si myslím, že v českých médiích je málo takových lidí, jako je on. Člověk s takovým sebevědomím, který absolutně ničemu nerozumí, jo. A který prostě se vždycky spolehlivě přikloní na stranu silnějšího, jo, což je opravdu podstata žurnalistiky. No, tak to si čtu já, ale jinak jako oni to jedou na ty titulky, na ten řev, oni, politici to mají rádi mimochodem docela, protože oni jim opravdu zveřejňují úplně všechno, aniž by jako se jich na něco moc ptali. Oni nekladou jako rozhovory, běžný rozhovor má být aspoň jako s politikem, který se něco zodpovídá, má být aspoň trošičku konfrontační, jo, nebo jako tom nejdete ho nechat vyblít. I když každý politik přistupuje ke tomu rozhovoru, že vám něco chce říct. Pokud nechce, tak ten rozhovor nedává většinou. I když někdy je to tak jako napůl. No, ale zkrátka, oni nikomu neublížej, a když už tak ublížej všem stejně. A za druhý, oni prostě se stavějí na tu stranu, jako my jsme ty anti-establishmentový médium, my jsme proti těm starým tradičním médiím typu iDnes, já nevím, Hospodářsky, kdo ví co, zásadně to všimněte si nazývají Bakalovy tituly, Babišovy tituly, tak o nich by se dalo říct, že to jsou tituly odsouzeného korupčníka, jo, teda, nebo titul odsouzeného korupčníka, že jsou. A na druhou stranu, jako oni jsou v oporu toho establishmentu dnešního. Komu dává rozhovory prezident Zeman? Že jo, Radimu Panenkovi, bývalýmu členovi Národní strany, tady fašizoidní, jo, tak s ním, ten s ním dělá rozhovory a vydávají v neuvěřitelným triu tenhle ten bývalej, já nevím, jak to říct, jo, nacionalista nebo prostě polofašista, mluvčí komunista Ovčáček nebo bývalý redaktor Halonovin s prezidentem členský země NATO, oba, jednomu je 26, druhýmu 35, a vydávají s prezidentem členský země NATO knížku, která má po celý zemi billboardy, jak prostě, když se zaváděl T-Mobile, jo. Jsem nikdy neviděl na žádnou knížku takovouhle reklamu. Fakt ne, jako a to ještě možná, jako já nevím, když tady vycházela šifra Mr. Leonarda, nebo něco takového. Tak tohle jako je česká mediální krajina. Ale jinak tam ty, jako ty Sputniky a tak. Dneska ráno fascinovala zpráva v České televizi, že v Praze se koná summit proti propagandistickým webům, ale že je z půlky tajnej. Nebo respektive, takhle, že vlastně jediná akce, na který byli, jako je jako veřejná. K čemu to je? Jo. Jako já v tomhle tam jsem trošku jako skeptický k aktivitám některých občanských sdružení. Já si myslím, že jako ruská propaganda, ne že by neexistovala, ale jednak moc nefunguje, a jednak jako, že boj s ruskou propagandou je opravdu celkem dobrý biznis. Jo, tak summit, který je utajený, aby se poradili, jak jako, a to nepochybuju o tom, že ruská propaganda něco takového existuje a že existují trolové sedící v Petrohradě, který píšou prostě všude po světě, ale jako nepřijde mi, že tato země teda jako nějak tomu úplně propadla. No. Takže Petr Žantovský už v sobotu. No, deník N, já znám docela lidi z deníku N, já znám i lidi ze SME, protože o to SME píšu.
Deník N vzniknul, jestli znáte ten příběh, před 2 lety, to jsou vlastně 2 roky, že jo? Kdy odešli novináři ze SME, Matuš Kostolný a celá ta jeho parta, odešli, protože ty noviny koupila Penta. Ta situace se mimochodem dost uklidnila, protože, jak jsem to pochopil, tak ta Penta si furt nešáhla na většinu a Gajance tý, vlastně funguje Gajance nezávislosti. Ale chápu, že ty lidi odešli. Oni neprodávají nic moc papírově, mají k tomu takový trošku pankáčský přístup, co se dává na papír, co se dává na web, ale tady prostě nikdy nebyla takhle sformovaná skupina novinářů. Vlastně tady takhle by to bývalo mohlo vzniknout, kdyby se ty lidi z Mladý fronty a z Lidové, kteří utekli před Babišem, sebrali a všichni šli do jednoho podniku. Nešli, je to rozdělený, Balšínek má svoje Echo, Dalibor, Robert Čásenský má Reportéra, část odešla teďka třeba do toho projektu Seznamu, jo, ale musela by to být jakoby parta vlastně, tak to bylo, tohle v českých médiích se stalo jednou, když lidi odcházeli hodně od Josefa Kudláčka a pak při těch jako dramatických událostech v Nově, ale vlastně jako tato mentalita tady nikdy nebyla, já se totiž vůbec myslím, že slovenský noviny jsou víc bojovný než český, jo, že z těch 90. let, kdy bojovali proti Mečarovi, si takovýho trošku něco nesou, jo. Ale jak jsem pochopil, tak Bratislava už pochopila, nebo Slovensko, že můžou vedle sebe existovat, jak to jsme, tak ten deník N, a to je asi jako jedině dobře. No, tady na to prostě nikdo neměl, protože si myslím, že založit i český deník, dneska v Česku deník, který bude vycházet denně, jo, je nesmysl. Jo, dneska už jako nemá, jako Patočka, můj jako vážený oponent, jako tvrdí, že se má založit asi 5 deníků, který budou sponzorovaný jako z veřejných zdrojů, což já považuji za úplný nesmysl, ale jako ani jeden deník nemá dneska šanci. Jo, jako, ne, jako tisknout dneska deník na papír od nuly je prostě nesmysl. A to oni tisknou. A mimochodem moc hezky vypadá. Jako ten deník vypadá moc hezky, jako graficky, velkoryse, ale žijou z toho, že Slovensko, na který začalo systém piána, že jo, placenýho obsahu na internetu, tak to tam umějí líp. No. Jo. Ne, já to je takový jako přátelské pobudnutí, nebo jak to říct, PR, jo. Já se jenom, mě spíš vadí PR, když tvrdí, že umí něco, co neumí, jo, nebo když prodává něco, co nedokázal. Takže samozřejmě jako dobrý PR je normálně slušný zaměstnání, ale no, jako já jsem tohle řadě těch občanských sdružení na různých seminářích říkal, jo, buďte jako Matěj Holan. Musíte vymyslet něco, jako svýho času dokázal ten Holan. Jo, nemůžete čekat, že když děláte věc, která je užitečná a která si zaslouží jako nějaký společenský uznání, že to ty noviny bude zajímat. Jo, musíte prostě vymyslet způsob, jak to tam dostat do těch médií. A to je těžký. Jo, a ten Holand, byť je to třeba 5 let zpátky, že dneska je z něj tady vážený náměstek, tak ten Matěj to uměl. No, tak něco takového musíte jako vymyslet. Navíc jako tyhle ty občanské sdružení většinou nemají na to, aby si najímali drahý PR agentury. Jo. Na rozdíl od těch politiků, který si, jak jsem říkal, často vybíjají, ale blbý PR agentury, jako který je na to, co by měli vědět, jako nepřipraví. Takže buďte inovativní. No, nebo jaký? Takový je svět, no. Já jsem zpravodajství České televize řídil 1,5 roku a když se jako budem teoreticky bavit o tom, kde člověk může zažít opravdu tlaky ze strany nadřízených na obsah, co je vhodný a co je nevhodný. Největší tlaky jsem zažil v České televizi. To, co si vůči České televizi dovolovali politici, zejména sociální demokracie v tu dobu, kolem Tvrdíka, bylo neuvěřitelné. Oni měli pravda pocit, že prostě všechny média jsou proti ním, což trochu byly. Takže si to jako vydobydou na tý český ten prostor. Oni si ten prostor vydobili na tý český televizi a Jiří Paroubek díky tomu prohrál volby. Protože česká společnost nebyla schopná unést denně Jiřího Paroubka na obrazovce, jo, když tam vystoupil na 4 hodiny. Opravdu, já jsem o tom hluboce přesvědčený, že to byla zásadní chyba, kterou udělal tehdy.
Já si spíš myslím, že to zpravodajství je takhle. Jako ono dělat zpravodajství televizní a noviny je strašně jako je strašný rozdíl. Jo? My to teďka poznáváme v Seznamu, kdy vlastně jako k každému textu musíte dát dohromady video, ale my máme ještě ten text. Jo? Ale ta televize hraje jenom obrázky. Navíc jako reportáž, kterou vidíte v televizi, která má těch standardních jako minutu 20, minutu 30, to je vlastně strašně krátký článek v novinách. To je takzvaný, už nebudete vidět, co to je, dvoják, jo, malej prostě. To jako do toho nic moc nedostanete. Takže zpravodajství je z podstaty povrchní, zpravodajství televizní, základní. A já si teda spíš myslím, že je jako není moc dobrý. Jo, já si myslím, že prostě ty události, přestože tam dělá skvělý mají zahraničáře, celá ta parta zahraničních zpravodajů je vynikající, fakt výborná. Ale přijde mi, že ty události jsou strašně dlouhý. Jo. Já prostě se nechci dívat na, jako, že někde udělali obchvat. Mě to jako bude zajímat, když ten obchvat bude u mě, jako v bajáku, jako v Praze, nebo vás to bude zajímat, když to bude prostě něco významná stavba na Jižní Moravě. Ale proč byste se v Brně měli dívat na to, jak řešejí obchvat v Mostu, jo? Nebo Prahy, jo? Ještě ke všemu, jo? Prostě tohle to mi na tom přijde, jakoby má, jako, myslím, že kdyby to mělo čtvrt hodiny. Pro mě jsou vlastně nejužitečnější zprávy po událostech komentářích, které mají asi 20 minut. Jo, a tam já jako často se toho, když potřebuju ten den nějak shrnout, tak se tam toho dovím nejít. Na druhou stranu, jako oni mají úplně jiný publikum, než má celá to ČT24, na kterou koukají lidi v práci, je to jiný sledování televize, než jako ty, než publikum zpráv nebo událostí, kde je celá to publikum mnohem starší, jo, než jako kdykoliv jinde. A ty se prostě, pro ty starší lidi je to, a to je veřejná služba, proto si to všichni platíme, jo, pro ty starší lidi je to důležitý mít prostě v 7 hodin ten přehled o světě a je to jako dobře. Jo? Já se na to nemůžu dokoukat většinou. Ale je to furt lepší než televize Nova teda. Jo? To jako, tam jako myslím, že ta Nova, on to dělají schválně, tam jako oni úplně zrušili všechny pravidla, které jako měli nějaký kdy žurnalistika. Oni hrajou hudbu do zpráv. Jo? To je prostě věc, která se nesmí, že jo, jako nikdy dělat, protože vám to jako emočně odbarvuje ty, oni tam hrajou ty hudby. Jo? A tak, ale tak to je prostě ten infotainment a to je jiný žánr, jak se říká, jo? Úplně jiný gang. Máte bohužel pravdu, já se vám hrozně omlouvám za celý Seznam. A dáme, ne, je to tak a není to sranda, jo, protože jsou tam chyby. Protože prostě startujeme v příliš vysokém tempu, jo. Jsme to dělali velmi rychle, což není jako výmluva, vy máte jako zákazníci nebo čtenáři samozřejmě právo na lepší produkt a my to budeme zlepšovat. Jinak vás ujišťuju, že gramotnost českých novinářů je úplně strašidelná. Jo. Moje maminka je korektorka, poměrně žádaná, a pracovala dlouhý léta v médiích a říkala, že český novináři jsou úplně negramotní. Jo. Že prostě mají jako 17, že jsou jak prostě 15-letý děti, který nevědí, jak se píše čárka, co to je příčestí minulý, schoda podnětu s přísudkem, vyšinutí z vazby, vymenovaný slova, všechno úplně jedno. Jo, tak se moc omlouváme, na to fakt dáme pozor a budeme ty lidi, a budou to číst pečlivěji korektoři. Mimochodem taky, tam zase, to je stejný jak v těch tištěných médiích. V tištěných médiích se to četlo na počítači a pak se to čte ještě jako v papíře korektuje. Tohle vám taky odpadá a vlastně se to čte, když už to vůbec nějaký korektor přečte, protože to musí jít strašně rychle ven, tak se to přečte jenom jednou. Ale oni takovýhle chyby, já vidím takovýhle chyby i v zahraničních jako médiích, což není výmluva, znova se omlouvám. Jo, máte pravdu, nemělo by to být. No. No jo, tak to byly zlatý starý časy a na všechno spoustu času. Ne, lidi musí mít, kvalifikační předpoklady nejsou, jako lidi vlastně musí, věřím jenom na to, že lidi musí přijít a chtít to dělat. Jo, lidi, kteří, většinou to jsou lidi mladí, kteří chodí z fakulty a dneska už, jak říkám, není to tak, že je pošlem do parlamentu, ale posadíme je do směny zpravodajský směny a teď to tam jako tlače, jo, prostě tam pod tlakem jede
tam sedí editor a ten jim říká, tuhle zprávu jo, tuhle ne, tuhle jo, tuhle ne, dělej k tomu něco. Jo, a což prostě jinak nejde. Jo, málo kdo to vydrží, jako ta fluktuace je úplně jako strašná v těch médiích, jako obecně. Já mám furt pocit, že vlastně ta parta naše dnešních jako 40-tníků, která začínala před těma 20 lety, že je vlastně furt stejná, že to z nějakého důvodu jako všichni vydrželi, nebo většina, ale že ty mladší generace se furt jako mění jedna za druhou a jenom se tam ohřejou a důjači do PR nebo prostě někam jinam, jo. Jo, ne, jako, že prostě ty lidi zkoušejí hledat práci jinde. Že jako by ta střední, což by teda znamenalo, že my jsme ta nejstarší generace, jak to nemyslím, jo? Ale jakože ta generace mezi náma a těma úplně mladýma tam jako příliš není. No, takže ty mladí prostě musí začínat na opravdu jako směnaři ve směně a drtit se to a časem dostanou šanci třeba něco napsat a tak. Na druhou stranu, jako těch lidí sice pracuje v médiích o polovinu míň než jako před 10 lety, těch míst je mnohem míň, ale jako touha po dobrých novinářích je furt stejná, protože dobrých novinářů jako není moc, to znamená, že ta prostupnost, nebo mám ten dojem, že není nějak extrém moc, takže ta prostupnost je furt jako slušná, že když jako zajímete a všimnete si, tak můžete, já znám jako řadu lidí, kteří vlastně jako ze dne na den jako na druhou stranu, jestli jsem se něco, no to teď bude znít jako vzpomínky starého zbrojnoše, nebo jako moudra starého prostě zbrojnoše, jestli si myslím, že něco v té žurnalistice fakt platí, že se tam nedají přeskakovat kroky. Že se prostě už dneska nedají přeskakovat a že si to ty novináři, pokud chtějí se někam dostat časem, že si to musí odchodit. Že prostě musíte chodit 5 let do sněmovny. Je to, když chcete dělat politického novináře samozřejmě. Jo. Je to strašný, jo, nikomu bych to nepřál moc, pokud nemá takovou jako zvrhlou potřebu tam chodit, nebo se mu to nelíbí, tak jako se to líbilo vlastně mně, když jsem to dělal, ale musíte to dělat jako, fakt jako nejde psát ve 27 komentáře, jako jsme mohli psát my. No. To já nevím. To já bych si vůbec nedovolil říct, jak vzniká důvěryhodnost novináře. Tak ono, tak ty to posuzuje nakonec jenom ten čtenář, no, který vidí, čte. Já jsem překvapený, že čtenáři docela si svoje novináře jako znají. Byť třeba teďka jako je hrozný překvapení pro mě, musím říct, na tom seznamu, který má fakt jenom, protože je obrovský ten seznam, tam máte 3 miliony lidí denně. Jo, tak jako to publikum je úplně jiný než těch hospodářských, kde všichni věděli, kam jdou, jo? Nebo na iHnedu a na Aktuálně. Tam všichni prostě systematicky chodili s tím, že mají tam to, co chtějí. Tady narážejí lidi, kteří jsou většinou spojeni jenom s tím, že mají e-mail na seznamu, tak jako narážejí na něco, čemu třeba často nerozumějí, nevědí a teď jako nám píšou, dožadujou se diskuzí, protože my jsme nepovolili diskuze po zkušenosti novinek, tak my nemáme diskuze, jo. Doufám, že na to ještě tak jako chvilku vydržíme bez nich. A protože jako, co těm lidem máte napsat? No my nechceme, nás nezajímá, co si o tom myslíte, to nejde, že jo? Jako, akorát, že nám tam prostě naleze, samozřejmě, že nás to zajímá taky, abych nekecal, ale jako vzhledem tomu, že spousta diskuzí na českém internetu už je omezená, tak se ty trotlové s prominutím vždycky slezou na jedno místo a tam vyvádějí. Jo? A já nechci úplně, aby to bylo u nás, nepřál bych si to. Jo? Nicméně, prostě to publikum je úplně jiný, je velikánský, je třeba starší, než člověk jako byl zvyklý, tak jako často naráží na to, že ty lidi některým věcem jako vůbec nechápou, o co jde, nebo jako reagují na můj, jako pro mě až jako překvapivě emocionálně, jo. Jako, že nám, mě nadávali už lidi dost prostě, ale ta, co jsem slyšel za poslední jako měsíc, to se mi jako ještě nestávalo moc, musím říct. Jo, což prostě je daný tím jako velikostí toho publika, který vlastně jako si teprve teď nachází a zjišťuje, že tam je něco, co neznalo a že je trochu něco to jiného než jakoby ty novinky, které tam jsou samozřejmě taky dál. Jo? A teď jako má dojem, že když napíšeme zprávu o výzkumu veřejného mínění, kdo by měl teoreticky šanci porazit Miloše Zemana v druhém kole, takže to jako chceme. Jo, což prostě tak nemusí být. Já nemám žádný emoční vztah k druhému kolu prezidentských voleb příštích. Jo. Mně je celkem jedno, kdo bude prezident republiky, nebo respektive rozhodně o tom nehodlám přesvědčovat nikoho, kdo to má být. Jo. Ale teď ty lidi vám začnou, protože my máme když budete, napíšete na adresu zprávy zavináč seznamce, já to dostanu do schránky. Jo. A tak napište třeba. Jo. A teď jako to tam padá, ty lidi, no, jako je to vlastně pro mě překvapení, jak široký publikum to je, abych byl jako konstruktivní.
absolutně nevěřím médiím. Já absolutně. Jak myslíte? Já musím, no. Jo, já, takhle, ale já jsem poučený čtenář. Já jako... Blbě, já znám vlastně skoro všechny český novináře, o kterých čtu, tak je většinou znám osobně, protože za těch 25 let jsme se už jako všichni s každým někdo pracoval, jo. A někde, a nebo když ne, tak se potkal v hospodě, protože těch pražský kuloáry jsou taky malý, že jo. Tak já jakoby vím, čemu můžu věřit a zároveň už ty noviny trochu čtu dneska jako s tím, co to vlastně jako by má být zatím. Jo, musím se přiznat, že takhle já čtu Lidové noviny. Jo, já čtu Lidové noviny a říkám si, aha, takže přátelé Koutník ze Šabu tady píšou o policejní organizaci, tak to bude za 3 dny mimořádná schůze, jo, ve sněmovně. Takhle já čtu dneska Lidovky. Jo, u Mladý fronty mi to tak nenapadá, to tak nevím, tam, jako, tam spíš se bavím tím, jak se to, kam se to posouvá, ty noviny, nebo sleduju. A jinak já těm, no, jak, těm médiím věřím. No. Já čtu teda cestou do práce, čtu Daily Mail, což je, nevím, jestli znáte Daily Mail, to je britský bulvar, z kterého byste se možná pozvraceli, ale je strašně jako zábavný zvráceně. Jo. A je to naprostý fenomén, je to nejčtenější zpravodajská stránka psaná anglicky na světě. Daily Mail sám o sobě není ani nejčtenější britský bulvar, jako papírovej. Není nejprodávanější, vždycky je Sun. Jo. Ale Daily Mail čte víc lidí než Telegraf, no než co pak Telegraf, ale než třeba BBC i Guardian, což jsou jako webový giganti, jak Guardian, tak BBC. Tak jako tam to já čtu takhle v důvěru, v tom mám, absolutně tomu nevěřím, jo, ale hrozně mě to baví. Jo. Zprávy z královské rodiny, celebrity, jo, jako fotbal. A myslím mimochodem, a to taky tvrdím všude, že a myslím, že jakoby třeba mezi studentama, zvlášť v Praze, je takový jakoby hranej odpor vůči bulvárním médiím. To je bulvár, jo. To píše Blesk. Tak já teda říkám, že si myslím, že novináři mají rozumět bulváru. Jo? A že mají vědět, jak ten bulvár pracuje a nemají ho vůbec podceňovat. Protože bulvár má většinou na život lidí daleko větší vliv, než oni sami. Jo? A britský politici si většinou, když se podíváte na ně, tak zjistíte, že jejich tiskový mluvčí, což je něco jiného než jakoby ty mluvící hlavy u nás, jsou opravdu lidi, kteří dělají strategii a tak, jsou poradci, tak to jsou bývalí novináři z bulvárních médií, protože rozumějí masovému publiku a to je pro ty politiky strašně důležitý. Jako já jsem tady si dělal srandu z té Novy, ale zároveň dobře vím, že to je nejvlivnější český médium pořád, ta Nova. Jo, ta Nova s těma zprávama, na který kouká přes 2 miliony lidí denně, nebo já nevím, kolik mají teďka sledovanost, ale myslím, že to dělá, je prostě strašně vlivná a je dobrý vědět. Oni jsou teďka, jako mně se zdají, docela neutrální, jo, svýho času, ale tam jeli úplně jednoznačně nějakou agendu. Jo, zvlášť třeba před takovýma 10 lety, 15. A ta Nova byla fakt schopná hejbat politikou a hejbat tou zemí. A to, jako, a to, že to je bulvární zpravodajství, o tom se nemusíme bavit. Ale jako ty novináři a ty lidi tomu mají rozumět, nebo se snažit tomu porozumět, spíš než jako tím opovrhovat takový, jako to je bulvár. Jako, když byly loni volby v Británii, tak bylo strašně, já jsem ujetej na Británii, mě zajímá hrozně britská politika a britský média mě zajímají především. Tak bylo strašně zajímavý vidět, jako kam šel David Cameron, když poprvé jeho žena promluvila o tom, jak jim zemřelo dítě po 7 letech od smrti toho dítěte. Šla do Daily Mailu. Jo, šla do Daily Mailu, dala tam fotky, jak jsou s těma dětma, mě mají další 3 děti, zdraví, naštěstí, jo, krásný. Tak jako dala ty rodinný fotky, kdy prostě sedí, to bylo částečně až jako kdyby to nebylo tak spojený s tím smutným osudem toho dítěte, toho Ivana, který jim zemřelo. To byla až srandovní, tam sedí prostě ráno ten ministerský předseda, jak v Lásce nebeský, s těma vyhnutýma rukávama a má tam kufřík na rozpočet a tam mu sedí to dítě v tom, jo, jeho dcera, jako kýč jak bič, jo, ale jako fungující. A proto je dobrý ten bulvár jako znát. No, dejš. Myslíte, že mám být.
Ano, tady známý případ je ta lavina, že jo? To je jako jeden z nejslavnějších případů toho, že i na webu se dají číst dlouhé články. A když jsme tady mluvili o těch slovenských příkladech, tak třeba ten deník SME, tak oni nám ukazovali, že jako překvapivě mezi, jako třeba, že první text byl Sagan, jakože Sagan něco vyhrál, samozřejmě byl nejčtenější, ale pod tím byla jako analýza Ukrajiny, dlouhý text, jako nikdo moc nechápe proč, jo, jako, proč to tam bylo, ale lidi to zajímá. A ty long reads jsou, ta lavina, že jo, to je, v New York Times, že je velikánský článek o lavině, jo, na webu New York Times. Schválně si to najděte, já se to normálně z Avalanche, máte to, stačí za ně. Je, jako, je to neprozkoumaný, pro mě je to do jistý míry neprozkoumaný fenomén, protože lidi na internetu se chovají jinak než novina. Lidi na internetu jsou prostě hrozně hr. Jo? Jako v televizi, když si pustíte televizi, tak můžete čumět prostě 20 minut dokonce i na Martina Komárka, jo, v rozhovoru, nebo na něco takového. Na internetu to nevydržíte díl jak minutu. Jo? Všechno to, co jakoby ty dlouhý formáty video, kancelář Blaník, znáte Tondu Blaníka asi, že jo? Fascinující, jako výborná věc. To má 7 minut a je to na hraně úplně toho, co jakoby je únosný na tom internetu. Byť třeba, jasně, House of Cards mají hodinu, ale to je House of Cards internetu. Tak jako to, aby se lidi soustředili na dlouhý čtení na internetu, mimochodem, že jo, existuje něco jako teorie nějaká jako dvojího scrollování, že jakmile si to už dvakrát scrollujete a není tam ještě konec textu, tak ho přestáváte číst. Tyhle statistiky jsou naprosto neúprosný a pro nás, pro novináře, ponižující. Já nechci vidět, kolik člověk moje články líší. Já nechci vidět, kolik to má dočtenost, kolik lidí si poslouží. Samozřejmě musím, a jako někdy to je dobrý, jo. Ale to, co jsme kdysi jakoby odhadovali intuitivně, tak teďka všichni vědí. Jak jsem říkal, že o vás jako čtenáři všechno víme, jo. Naprosto všechno, nebo skoro všechno. Tak jako tohle je jako fascinující, musím říct, no. A myslím, že to taky jakoby hodně ovlivňuje to, že jako mimochodem dneska už 20% na Seznamu máte vlastně jakoby personalizovaný feed, jo. Že se nám to prostě podle vašich zálib jako tam objevuje, že dva lidi ve stejný čas nebudou mít stejnou homepage Seznamu, jo. Což je strašně zajímavý. Na druhou stranu je to jako je z hlediska jako té společnosti vlastně jako nějak riskantní nebo jako nová situace, že vlastně nebudou mít společný diskurs. Takže ten internet jako vás, já myslím, že vůbec ještě nevíme, co všechno s náma dokáže udělat. Jo. Já jsem taky překvapený, když si čtu, já čtu dlouhý texty. Já se přistím, že když čtu rozhovor ve Forbesu, já si kupuju do vlaku Forbes třeba, pravidelně na cestu do Brna mi to vyjde, zajímavý. A jako já chci číst, čtu a najednou jsem zklamaný, že jako už tam nic není, že už ten rozhovor skončí. Já bych ještě čet něco. A na tom internetu vás stále jako strašně nutí k odtažení. A co je teda jako úplná, co je jako úplný jako změna a jako hrozný ohrožení, jsou ty chytrý telefony. Jo. Já jsem na to, když před 8 lety, nebo před 9 lety byl první iPhone, že jo, tak ten druhý iPhone, tenkrát vyšel v Economistu článek, že tohle jako je budoucnost médií, jo, a že se v tom otáčí obrovský peníze. A my jsme tomu tenkrát nevěřili, já jsme tenkrát měli na přednášce v hospodářkách, člověka z O2, který nám říkal, že jsem tohle a tohle ty telefony v tomto všechno bude. Vůbec jsme to nevěřili. Dneska vám to tam jako padá podíl lidí, kteří to čtou na notebooku, porovnání s tím, kdo tady má telefon. Jo? Tak jako podle toho, co vidíme, tak většina z vás už si to čte na telefon. Tak. I když má před sebou ten laptop. Jo? Všechno je na těch telefonech. To znamená, že se jako vy místo, abyste se těšili, že někam dojedete a budete konzumovat zprávy, tak vy už cestou v té tramvaji. To prostě máte přečtený, jo. Naštěstí, což ještě trochu jako je věc, která to hodně, tady jsou tak strašně špatný datový přenosy a tak malý objemy dat našich operátorů, že nestačíte všechno vykoukat cestou do školy v tramvaji, jo. Kdyby to bylo jako je někde jinde, tak by to bylo ještě jako o něco složitější. Zaplať pámu za O2, Vodafone a děkujeme, ale rozhodně ty objemy dat nezvedejte. No. Ne, samozřejmě, že ne, protože proto jsou všude videa, protože na videa prodáváte ještě reklamu. Takže my máme všude videa u toho, byli bychom rádi, abyste si to pustili v té tramvaji. Jo? Bohužel vy si pustíte dvě zprávy a máte po limitu, no, datovým. Tak jo, protože čas... Děkuji, že s námi tak strávili dnešní odpoledne.
Moc děkuji.